Ahoj, vítám vás u dalšího týdne s knížkou. Dnes za tento týden mám dvě přečtené knížky a tunu rozečtených, jednu, na kterou se chystám, a nějaké nové. Takže jdeme na to. Jako první tak vám ukážu ty dočtené knížky. Jedna je totální propadák a jedna je naopak zase knížka, která mě hodně zaujala. Takže nebudeme zdržovat. Jako první tak mám tady ten totální propadák, který prostě u mě pohořel totálně, a je to knížka od Tomáše Řepky a Josefa Pepsna Snětivého, Neuhýbám. Co se týká této knížky, tak když společně s tou knížkou zalistujeme, má vlastně podtitul Rebel na hřišti i v zákulisí. Vydalo to nakladatelství Frame, Fotolia. Knížka byla vydána v roce 2014 a nakladatelství Čas ho vydalo. Byla vydána v roce 2014 a má zhruba nějakých 226 stránek. Co se týká té knížky, tak příběh Řepky je zajímavý, ale vlastně povídá tam o svém působení ve fotbale a podobně. Ale mě nesedl ten styl. Mě nesedl styl psaní, kdy kolikrát jsem měla prostě pocit, že to píše nějaký frajer, který si o sobě myslí, že bez něho by fotbal nefungoval, nebo respektive, že on byl ta největší podpora klubu a všichni byli proti němu. Že jakoby všechno se spiklo a všechno je proti. Ano, neměl to lehký, uznávám to, nebylo to zrovna jednoduché, ale podle mého tam byly i některé situace, ke kterým se i pomohlo, ale to je čistě můj dojem. Co mě naopak na téhle té knížce bavilo, tak je právě jakoby obrazová příloha a ten jakoby formát, jak je to napsáno, že je to vlastně jakoby uvozeno takhle v tom červeném, a tady vždycky vidíte právě toho Řepku na začátku. Co se mi naopak zase pro změnu líbilo, a to hodně, tak je část, jak mě vidí osobnosti, nebo jak mě vidí někdo druhý. Tohle bylo rozhodně lepší a to se mi rozhodně líbilo a hodnotím to hodně pozitivně. Bohužel knížka u mě trošku víc propadla, takže hodnotím dvěmi hvězdičkami z pěti. Naopak, co mi pozvedlo náladu, tak je knížka od Jakuby Katalpy, a to konkrétně Zuzanin dech. Tuhletu knížku vydalo nakladatelství Host. Knížka byla vydána v roce 2020 a má celkem nějakých 312 stránek. Tady vlastně je hlavní hrdinka dcera cukrovarníka Zuzana Biskindová, která žije v Holašovicích. Má tam vlastně dva kamarády, Honzu a Hanuše. Ze začátku, když jsou vlastně děti, tak je všechno v pořádku, jsou to kamarádi, provádí spolu různé věci. Svět je v rovnováze, nicméně jak jde čas a jak jdou historické události, vzhledem k tomu, že se nacházíme v době, kdy má začít druhá světová válka, a Zuzana je původem židovka, i když vlastně židovství nevyznává, ale má tam židovské kořeny, tak celý ten příběh se bude odvíjet tím směrem, kdy vlastně tady prvně poznáme sladké dětství, kdy opravdu jakoby poznává kamarády, dostává se do situace, kdy oba dva milují ji, ona miluje jenom jednoho, bohužel není jakoby deklonovaná, aby ji mohli mít oba. Nicméně pak právě přichází druhá světová válka a s tím i rozdělení těchto tří lidí, nebo respektive těchto tří mladých. Zuzanu čeká bohužel koncentrační tábor Transport a následné vlastně srovnávání se situací. Co se týká této knížky, tak já jsem to nebrala jako román z druhé světové války, ale spíš tam šlo hlavně o to vykreslení charakteru, vykreslení postavy, jak se právě
ta daná postava pere s dějinami, což se spisovatelce nadmíru povedlo. Je to psáno dost strohým způsobem, krátké věty, poměrně krátké věty, což mě to hodně zajímalo. Jediné, co mi vadilo, tak tam není uvozena přímá řeč, což mě občas celkem mátlo, ale to je taková jediná maličká nepatrná kapka, která se mi nelíbila. Nicméně jinak knížka je super a mohu ji doporučit a hodnotně mi 4 hvězdičkami z 5. Ta jedna hvězdička dolů je za tu neuvozenou řeč. Pak tady mám rozečné knížky, aktuálně mám 4. Tuhle čtu teď nejvíc, tu musím vrátit nejdřív do knihovny, protože je zamluvená. A Srdce láska od Favel Paletové. Pak tu mám klasicky od Jennifer Hillier Pronásledovaná. Kiera Kass dcera. Peter May Karanténa. No a knížka, na kterou se chystám, jakmile opět zase nějakou trošku tady dočtu, tak je od Diany Gabaldon Cizinka. No a koupila jsem si i nové knížky, mám tady dvě, které jsou jakoby poškozené. Jedna je dost značně poškozená, ale u jedné to ani nepoznám, a jednu novou. Tahle je ta méně poškozená, je to vlastně osobní asistentka od René Knight. Na tohle jsem ohromně zvědavá, tady se vlastně jakoby píše třeba právě Jennifer, autor románu Jenna Fogg Oldkně, je černý diamant mezi thrillery, zářící, ostrý, hruboce temný, ale co víc, skvělý, elegantní román, kterému tluče srdce, má puls a na jeho konci jsou ostny. Takže na tohle jsem ohromně zvědavá. Tady se vlastně píše, že už od prvního dne, kdy se stala osobní asistentkou slavné Miny Epetlovnové, Kristin Bučerová přesně věděla, co se od ní očekává. Absolutní oddanost, absolutní diskrétnost. Celých 20 let byla věrnou služebnicí a tichým svědkem všeho, co se v Mini v životě dělo. Tak na tom ohromně zvědavá. Pak druhou, kterou jsem viděla i prolítnout booktubem a na kterou jsem ohromně zvědavá, tak je Robert Šlachta, 30 let pod přísahou. Na to jsem ohromně zvědavá, ještě více, když vlastně jakoby působil i v Brně. Tady je to opravdu vidět, že je to znatelně poškozeno, protože tady je vlastně jakoby vyrvaná celá ta, dost urvaná celá ta fotografická příloha. Ale doufám, že než to přečtu, tak to vydrží. Takže uvidíme, to je Robert Šlachta. No a poslední knížku, tu jsem si koupila schválně, protože se trošku nacházím v osobním životě v dost rozporuplných myšlenkách. A je to knížka od Marka Mansona, Domyslené umění, mít všechno uprdele. A tohle jsem ohromně zvědavá, protože doufám, že tam trošku aspoň najdu návod, jak si zjednodušit život, jak nepřemýšlet jakoby nad věcmi, které ani být nemusí, protože kolikrát teď mám prostě jakoby dojem, že přemýšlím i mezi řádky, což ne vždycky se mi mezi řádky naskytne nebo spíš dá tak správně. Takže na tohle se také těším. To by tady byl celý můj týden s knížkou, 2 přečtené, několik rozečtených a 3 nové. Tady vlastně můžete vidět hromádku, chtěla se mi tam nezobrazit aspoň nějakou. Já vám děkuji, že jste se na tohle video podívali a zase někdy u nějakého dalšího videa. Ahoj!